Jmenuji se Jakub Dvorský a jsem z Amanity, z Amanita Design. A k počítačům a ke hrám jsem se dostal už jako kluk. Vlastně klasicky měl jsem Atárko a hrál jsem nějaké věci, tak mě to jako nadchlo, ale samozřejmě důležitý bylo až první PCčko, když jsem dostal a tam jsem v podstatě hned na začátku se začal zabývat nějakou tvorbou. Měl jsem tam nějaký animační program a primitivní. Kresl jsem myší tehdy a zajímal jsem se hlavně teda o grafiku a animaci. A docela brzo na to už jsme začali tvořit nějaké hry se spolužákama na Gimplu. Úplně první hra, ke které jsem se dostal, jako počítačová hra, tak to mě pozvali kamarádi z jiného Gimplu, ze Slovaňáku, já jsem chodil na Jerošku v Brně, a ti zrovna začínali dělat hru Dračí historie. Byli to kámoši, takže jsem mezi ně rychle vplul a začal jsem tam jako animátor mezi nima působit. A ještě než Dračí historie vyšla, ještě než jsme ji dodělali, tak už jsem se natchnul pro tvorbu her a začal jsem dělat vlastní projekt. A to byl Asmodeus. Ten jsem začal dělat se spolužákama od nás z Gimplu, hlavně s Markem Florianem, programátorem. A v podstatě, když jsme maturovali, tak ta hra vyšla. Trvalo nám to asi 3 roky. A je to takový mix dungeonu, adventury. Tam jsem si vyzkoušel mnoho věcí, kromě jako tvorby grafiky ve 3D, dokonce i kreslené grafiky, byl to takový hybrid. Tak jsem tam poprvé se zabýval nějakým herním designem. A vlastně poprvé jsem si taky zkusil, nebo pořádně jsem si zkusil nějakou práci v týmu, byť malým, ale i ten tým a celý projekt vést. A to byla taková zkouška a od té doby vlastně dělám pořád tohle. Kromě těchto 2 her, tak ještě jsme pracovali na hře Katapult. To byl taky můj projekt, jsem si ho vymyslel, jakože to byla taková rychlovka. To byla rychlovka, ale úplně dobře to nedopadlo vlastně. V podstatě už když jsme na tom dělali, tak nás to trošku přestávalo bavit, nás opouštěla to nadšení pro tenhle projekt, takže se to tak jako rychlou jehlou dokončilo, nebyli jsme na to hrdí, ale byli jsme schopni to nějak prodat, něco jsme za to získali a pak jsme se věnovali každý něčemu jinému. Ten tým se rozpadl v podstatě tehdy. O čem to bylo? Ten Katapult, to byla nějaká logická hra? Ne, Katapult byla taková akční hra pro více hráčů jako na jednom počítači, lokální. Taková prostě střílečka, kde se prostě každý hráč ovládal jeden takový malý katapult viděno zhora a prostě stříleli po sobě. Taková akční party věc. Ale byla zajímavá ta hra tím, že využívala rozlišení 800x600, což tehdy bylo jako úplně high res, jako fakt hodně nad standard. A dělali na tom 3 programátoři, z nichž potom 2 odešli do Google pracovat. A vlastně bylo to jejich jediná takový dotyk s hrama, pak se už na to vykašlali, ale celá zajímavý projekt, zkusili jsme si něco jiného. A to bylo teda předtím Asmodeusem? To bylo nějak v průběhu, já si už to přesně nepamatuju, jo? Je to všechno strašně dávno, datově vyšel, myslím, rok předtím, ale nevím, jestli jste ho aj dělali rok předtím, nebo jestli tam to se zbrzdilo. Asi se to nějak překrývalo, že Asmodeus to byl projekt jako náročnější, delší, takže na něm se dělalo fakt 3 roky, myslím. A ten Katapult asi byl někde mezi čase, ale to byl projekt prostě na 0,5 roku maximálně, si myslím. Už si pak nevybavím, ale byla to chvilka. A řekneš víc o tom Asmodeusu, třeba proč zrovna Dungeon Crawler, když potom vlastně už si nikdy takovou hru nedělal? Asmodeus byl inspirovaný věcma, co mě samozřejmě bavily v té době, konkrétně Dungeon Master třeba jsem hrál, strašně se mě líbil, bavil a i jiný tady takovýhle dungeony krokovací. Puzzle hry mě začaly hodně bavit a adventury jako třeba Myst, tak ten Myst se mě strašně jako líbila, ta grafika 3D předrenderovaná, což vlastně v tom Asmodeovi bylo taky, i když
Samozřejmě to vypadalo podstatně hůř, ale snažil jsem se to tam nějak jako dostat. V tehdy mě ta 3D grafika jako nadchla. Jaký jsou to možnosti, bylo to fakt jako úplně v kolíbce, jo? Ta 3D grafika. Prostě měl jsem v DOSu ještě 3D studio a prostě se všechno jsem tam stavil z takových jako úplně základních tvarů, jako je krychlé koule a nějak jsem to tam lepil a do toho ty textury. Všechno bylo šíleně pomalý, takže když jsem dal nějakou scénu vyrenderovat, tak to trvalo prostě hodiny. A v Asmodeovi jsou taky průlety skrze krajinou, tak ty průlety, ty nejsložitější, trvaly třeba týden. Takže týden jsem nemohl používat počítač, nechal jsem ho renderovat. A často se stalo, že to v půlce jako třeba spadl ten počítač, jako, takže se to celý restartovalo a musel jsem znova. A nebo jsem nebyl spokojený s tím výsledkem, takže jako byla ta práce dost šílená v tomhle směru. A to 3Dčko jsem si zkusil a zjistil jsem, že to není nic pro mě. A od té doby jsem se toho nedotkl. Až teď vlastně máme v Onitě projekt Phonopolis, který vzniká ve 3D. Ale to není přímo můj projekt. Takže. No a ty jste potom dokončení pokračoval na vysokou školu. Jo. Když vyšel Asmodeus, tak to vyšlo ještě před maturitou, mimochodem pomohlo mě to odmaturovat z češtiny, což literaturu, to jsem zrovna malíku neměl, ale naše češtinářka viděla někde nějaký rozhovor se mnou v novinách a tak se nadchla, jako, protože jsem kulturní člověk a úplně mě to dala zadarmo, tu maturitu. A pomohlo mě to i nahrávka na VHSC, jako průchod tou hrou. Tak s tím jsem se hlásil do Prahy na Umprumku na animovaný film, tak to mě pomohlo se dostat na tu animaci a vlastně mnoho let jsem se vůbec hrama nezabýval, protože jsem studoval animaci a nevím, honil jsem holky a nevím, co jsem dělal všechno, už si jaký nespomínám. Ale nosil jsem ty hry v hlavě. Pamatuju si, že už na té Umprumce jsem začal se zabývat něčím, že bych se pustil do nějakého projektíku, do nějaké adventury, ale podařilo se to vlastně až na konci vlastně, kdy jsem dělal diplomku a to byl samorost, první samorost. To byl takový experiment. Vlastně jsem ani nechtěl dělat původně přímo hru nějakou typickou, chtěl jsem dělat interaktivní projekt, bylo to ve Flashi, s kterým už jsem experimentoval předtím, rok, dva. A zjistil jsem, že to je úžasný nástroj, kde se dobře animuje, v podstatě nejlepší animační nástroj, jaký jsem znal. A zároveň tam šla jako přidávat ta interaktivita. Já jsem nějakým způsobem ovládl ten ActionScript 2, primitivní, na což jsem zúročil svoje základy Pascalu z Gimplu, z informatiky. A byl jsem schopen najednou tam skrze nějaké jednoduché příkazy a podmínky zařídit, aby se to dalo nějakým způsobem hrát. A další výhoda toho Flashe byla, že takhle hotový projekt se dal velmi jednoduše publikovat na webu a hrát, aniž by člověk něco musel instalovat složitě prostě rovnou ve webovém prohlížeči, což bylo hrozně jako pohodlný a díky tomu zkvétali na webu spousty takových interaktivních projektíků malých. Tak já jsem k tomuhle chtěl přispět, ale vlastně už to bylo natolik jako obsáhlý, už tam bylo několik levelů a už tam byly nějaký herní úkoly, takže vznikla zase hra, i když taková jako očesaná na co nejjednodušší. Prostě, že tam nebyl žádný inventář, žádný UIčko, vlastně velmi tak jako očištěný zážitek, ale v zásadě point and click adventura. V podstatě to taky položilo takový základy toho našeho amanitího stylu, i když ten se taky samozřejmě nějak proměňuje a rozvíjí skrze nový týmy, ale vlastně se mi to zalíbilo tehdy, že jsou to pořád adventury, pořád je to o tom objevování nějakých zajímavých živých světů, ale najednou tam nebyly ty hordy předmětů a hlavně ty dialogy, které mě v adventurách vždycky nudily, že jsou zdlouhavý a já jsem chtěl hrát a místo toho jsem nemusel stát a proklikávat se dialogovýma
stromama dlouhýma číst nepříjemně. Jako vlastně to, co mě vždycky na těch adventurách bavilo nejvíc, byly ty světy a to prozkoumávání a na tom je to založený potom ty naše hry od té doby vlastně do dneška. Jo, to, i to prozkoumávání světů, speciálně v celé sérii Samorost, se snažíme podporovat tím, že jako je možný kliknout na, skoro na všechno na té obrazovce a když tam vidíme nějakou, nevím, dutinu ve stromě a klikneme na ní, tak se tam ukáže nějaká potvůrka třeba. A jo, že si můžeme takhle jako osahávat ten obraz a vlastně prozkoumávat takhle ten svět. Což je zase, já mám hodně blízko k animovanému filmu, ale tohle ten animovaný film nedokáže. Jo. To prostě, to, že se tam člověk může pobít v nějaké té lokaci delší dobu a pěkně si ji takhle jako ošahat, prozkoumat, pohrát si s ní, to je pro mě důležitý a to je to, co to odlišuje od animovaného filmu, který třeba zase jako má výhody, že líp dokáže vyprávět nějaký příběh, je tam nějaký tempo a tak dál, ale tohle prostě nedokáže. Hmm. A možná to, a ty už si to v podstatě měl v sobě, ale možná trošku před tou školou, ne? Jakoby před tou vysokou, protože to vlastně něco takového si dělal do té dračí historie, že rozanimovával jakoby ty statické věci, co tam měli. Je to tak, v dračí historii vlastně už to bylo taky, že tyhle ty jako forky animační a vizuální, to mě vždycky bavilo. Ale ono to vychází všechno z toho, že mě baví nejvíc na celé tvorbě her mě baví vytvářet ten svět. Jo, navrhnout ho nějak, aby byl zajímavý, zábavný a funkční. Jo. Živej, hodně živej, prostě zabydlet to. A aby byl i ve své, byť třeba pohádkové stylizaci, aby byl uvěřitelný, aby tam všechno bylo logické a fungovalo a mělo svoje místo, svůj smysl a třeba i nějakou svou historii, jak to vzniklo. Jo, není to prostě surrealismus, není to vycucaný z prstu jako jen tak nahodile. Dává to nějaký smysl v rámci samozřejmě logiky toho světa. Jo. No každopádně tady to teda byl jako úspěch tím, kolik lidí to hrálo, ale peníze si z toho žádné neměla, že? Samorost první byl jako velice virálně úspěšný, to jako nad všechny možné očekávání představitelný vůbec, protože se to virálně opravdu rozfouklo do celého světa a hráli to miliony, miliony hráčů jako v průběhu dní. A bylo to zadarmo, takže samozřejmě tam jsem z toho nic neměl, ale pomohlo mě to zaprvé si ujasnit, co funguje. Ukázalo mi to, ten feedback od lidí byl jasný a ukázalo mi to, jako, že tohle lidi baví a zajímá. Tak to mě nadchlo, že jsem si uvědomil, že by to takhle jako šlo. A druhá věc je, že mě to přihrálo spousty zajímavých, zábavných a slušně placených zakázek ze světa. Takže jsem mohl se začít živit jako velmi solidně tím, že jsem pracoval. Tím, že jsem dělal takové zakázkové věci menší, jako třeba pro Nike nebo pro jiné firmy nebo kapely. A nemusel jsem dělat takovou tu nádeničinu jako grafický design, co jsem chtěl třeba se tím živit. Nebo nějaký reklamy a tak, tak to jsem prostě nemusel vůbec projít touhle fází. A už vůbec jsem se nemusel nechat někde zaměstnat, což bych asi stejně neudělal, protože k tomu prostě nemám vlohy. Ale vlastně mohl jsem se zabývat nadále nějakou interaktivní tvorbou a v zápětí už jsme založili, nebo jsem založil Amanitu a už jsem začal dělat jenom vlastně hry. Hmm. A ještě úplně v první moment, kdy jsi ho zakládal, tak jsi nebyl jistý, jestli budeš dělat jenom hry, ne? Protože ty jsi někde říkal, že právě proto je to Amanita Design a ne Amanita Studio třeba. Ano, ta značka Amanita Design vznikla ještě vlastně předtím, už někdy na škole, jako takový můj brand pro to, čím jsem se chtěl zabývat a čím jsem se i zabýval. Jako já jsem se živil ilustrováním nějakých knížek a příruček a kromě toho jsem dělal plakáty a grafický design pro kluby, třeba letáky a webové stránky nějaký jsem udělal, loga jsem dělal
a tak. Prostě tak zastřešující takový brand pro tyhle ty mý designový, graficko-designový činnosti a animační. Ale v podstatě tu značku jsem pro tyhle účely využíval jenom velmi krátce a pak už ta značka mě zůstala a už to sloužilo jenom pro ty hry. Ty jsi teda potom dělal toho Rocketmana, to byl ten projekt pro to Nike, jak jsi říkal, že? A potom jste vydali Samorosta 2. Samorost 2 vyšel v roku 2005. A to právě už, když jsem dělal nějaký ty zakázky, a tak jsem si právě říkal, že by bylo zajímavé se pustit do něčeho jako ambicioznějšího trošku. Takže jsem se dohodl se spolužákem Sumprumky s Václavem Blínem, že, který byl vždycky lepší animátor než já, takže mi s tím pomůže. A tam už vlastně jsem přizval ke spolupráci i zvukaře Toma Dvořáka, to je můj spolužák se Skimplu, se kterým jsme už dělali na Asmodeovi. A druhýho Tomáše Dvořáka Floexe, hudebníka, aby to nějak, prostě aby tomu vytvořil soundtrack. A s tím jsem se neznal, toho jsem znal jenom jeho první album Pokuston, který hodně hráli v té době třeba na Rádiu 1. A já jsem si to album strašně oblíbil, protože mě přišlo tak jako velmi blízký ten jeho svět, takový pohádkový, takový zasněný. A říkal jsem si, že by se to k tomu hodilo, taková nějaká hudba. Tak jsem ho oslovil a on to cítil úplně stejně. On vlastně hned se mu jako ten nápad zalíbil. A od té doby spolupracujeme vlastně pořád. Takže tam se to taky jako hezky sešlo. Takže jsme vytvořili takový malý tým a už o rok později Samorost 2 byl hotový. A to byla první vlastně hra, kde už jsme to nějakým způsobem monetizovali, že to slovo teda nesnáším, ale vlastně první půlka hry byla na webu zdarma. S tím, že první půlka jako dal se to dohrát, jako má to nějaký konec pointu, takže to člověka jako uspokojí zadarmo. A když to někoho nadchlo, tak měl možnost si ještě jako přikoupit druhou půlku, nějaké pokračování toho dobrodružství. A to už bylo čistě jenom taková jako dobrovolná věc, když jako někdo chtěl podpořit nás, tak mohl. A samozřejmě nebyly v té době žádné platformy, jako je Steam nebo App Store, takže jsme si museli jako vytvořit ten distribuční systém nějak, zařídit nějakou platební bránu. Bylo to poměrně jako komplikovaný, ale podařilo se to a vlastně celý tady ta představa, že to lidi si budou kupovat, tak zafungovala. Kupovali si to natolik hodně, že jsem byl schopen se z toho uživit a i podporovat nějaký další lidi v průběhu následujících let. Byť jako to nebylo nějaký enormní sumy, ale jako byli jsme schopni prostě takový mladý lidi bez rodin tak pokračovat v nějakým vývoji. A abych to zkrátil, vedlo to prostě k vývoji Machinária, což je hra, kterou jsme dělali 3 roky. A v té době vlastně jsme neměli žádný jiný financování než ty peníze z toho Samorostu 2. A třeba Václav ten kromě toho učil na střední škole, takže to dělalo tak jako na půl úvazku, ale ten jeho půl úvazek byl ve skutečnosti plný úvazek na hře a kromě toho zvládal ještě tu školu. V té době prostě jsme měli spoustu času, jako jak jsme neměli ty rodiny a měli jsme velkou výdrž, takže jsme byli schopní a ochotní pracovat skoro pořád. V určité fázi už bylo potřeba podporovat víc lidí, programátora a tak dál. A peníze nám jako docházely, tak jsme vzali jednu zakázku pro BBC. BBC nás kontaktovali udělat takovou edukativní hru, menší, na web, právě flashovou. A ta vznikla během asi, nevím, 5 měsíců, dejme tomu. A to je hra, která se jmenuje Question Out. Je taková kvízová hra, ale je to v našem typickém stylu. Hráč tam prochází skrze takový miniaturní planetky, jaký malý světy, na každé té planetě
se věnuje kvízovým otázkám z různých předmětů, jako je třeba angličtina, matematika, fyzika a tak dále. A tak jsme to jako takovou zábavnou, zabalili do takové zábavné formy, aby to vlastně ty děcka bavilo fakt dohrát a zároveň se toho něco naučili. Tak to byl jako docela příjemný projektík. Taky to ozvučili naši Tomáši Dvořákové a ohudebnili. Vlastně stejný tým na tom pracoval. Tak jsme si jako odskočili jenom takhle, aby jsme získali nějaký peníze navíc a mohli doklepnout to machinárium. Hmm. No a tak řekni víc o tom machinárium. No. To už je taková, taková jedna z vašich vlastně asi nejslavnějších her. Možná. Určitě je to naše nejslavnější hra i nejprodávanější do dneška. Vzniklo to z nějakých mých šuplíkových nápadů, který jsem měl v různých bločcích. Takový, jsem si jako vymýšlel takový svět robotí, takový trošku cyberpunkovej malinko, ale zároveň hodně nějaký orezlej a skorodovaný a porostlej kopřivama, tak to mě vždycky bavilo tady tyhle ty... Já třeba strašně rád procházím nějaký starý továrny, které se rozpadají a teď je tam všude zarostlý tou buřinou a starý stroje rezaví, rezevějící nějaký buldozéry, tak to se mě vždycky moc líbilo. A vím, že nejsem sám, že od té doby jsem objevil, že to je celý žánr jako lidí, který tohle jako baví taky. A fotil jsem si takové věci a tak jsem to nějak... Vždycky jsem jako ty svoje vášně chtěl dostat do těch her. Vždycky to z toho vychází. A machinárium, jak je samorost takový čistě přírodní, lesní, což mám taky rád, tak machinárium jako hodně těží tady z těch stárnoucích technologií. Taky mám rád sci-fi, hodně jsem četl sci-fi knížky. No, Stanislava Lema třeba. To mě taky ovlivnilo, takže to jsem do toho dostal takovou trošku... Je to takový pohádkový svět, robotí, rezavej, trošku si z toho sci-fi dělá legraci, a, jo, protože většinou roboty si člověk asociuje s nějakýma lesklejma, kovovejma příšerama, silnejma, který se tváří vážně, jako nějaký transformeři a tak, a machinárium je jako milý v tomhle směru. Jo. Chtěli jsme to i podpořit, tenhle ten směr, tím, že ta hra bude vypadat záměrně tak jako rukodělně. Jo. Proto je třeba ta grafika je kreslená ručně na papír a snažili jsme se, nebo já jsem chtěl od začátku, aby ta hra, aby ta kresba byla taková uvolněná. Zase pro Machinarium už to byl větší projekt, ambicioznější, tak jsem scháněl jako zase víc lidí na spolupráci, ten tým se trochu rozrostl. Původně Václav Blín dělal animace a původně grafiku začal dělat Jakub Požár, což byl taky můj spolužák z Umprumky, ale toho to nějak přestalo bavit a tak po čase toho nechal a sehnal jsem jinýho grafika z Akády, přes kamarády jsem dostal doporučení na Ádu Lachmana, se kterým jsem se sešel a on se proto natchnul hned, úplně při prvním rozhovoru, protože ten svět mu byl velice blízký. On zase jako hodně, teď měl nedávno třeba tady výstavu velikou ve Vile Pele, kde byly všechny jeho věci možný, co dělal od svých začátků až do teď. A je to, tam to bylo krásně vidět, jak ho to zajímá, tady ty roboti a různý biomechanické záležitosti. A ten rozklad ho taky zajímá jako velice, takže v tomhle jsme si jako sedli. I když jeho přístup je hodně odlišný od toho mýho, tak myslím, že jsme si jako dobře porozuměli a to funguje do dneška, ta spolupráce i to porozumění. Mám pocit, že se ty naše světy velmi dobře obohacují. On je jako víc realista, víc jako seriózní. Já to mám všechno takový pohádkový, stylizovaný a rozevlátější a vzájemně si myslím, že to vytváří jako takovou synergii, která je právě neokoukaná, aspoň doufám. Společně jsme vlastně vytvářeli tady tenhle ten jako rukodělný pocit, aby tam byla vidět ta tuška, ta kresba vlastně rukou na papír. Právě Áda, jak je precizní, tak ty kresby
už začaly být jako velice takový ostrý a detailní a velmi jako jasně definovaný. A mně to přišlo škoda, že se tam vytrácí právě taková ta rozevlátost té ruční kresbičky. A tak jsem to říkal Ádovi a on se trápil, protože nebyl schopen jako tohle zvládnout tou svojí pravou rukou. Tak jsem mu říkal, ať zkusí kreslit, nebo možná jsem mu to neříkal, možná na to přišel sám, že zkusí kreslit levačkou, přestože je pravák, protože levačkou to tolik dobře neumí, tak to zkusil a vlastně bylo to vynikající, protože opravdu ta kresba v tu chvíli byla taková uvolněná a bylo to to pravý, ořechový. Tak to je jako fakt pravda, že prostě celou hru nakreslil levou rukou. Samozřejmě všechny ty práce už potom ve Photoshopu, to texturování a nějaký stínování a tak, tak už dělal normálně pravou. A takže tohle byla naše taková vize a snad se to i podařilo. A ještě teda řeknu k té grafice animacím. Vlastně ty postavičky ve hře nekomunikují skrze text a jazyk, což je pravda vlastně pro všechny naše hry, až teď s výjimkou Phonopolis. Ale komunikují spolu ty postavy a jsou to prostřednictvím nějakých komiksových bublin, kde se odehrává nějaká animace. A pro tyhle ty komiksové bubliny jsme využili skvělého animátora Járu Plachýho, kterého jsem někde odchytil na Anifilmu, taky mě doporučili kamarádi, že to je ten pravý člověk. A sice to trvalo asi rok, než se mě ho podařilo přemluvit, aby s náma jako pracoval, protože byl zaneprázdněný jinýma věcma. A nakonec to klaplo a udělal všechny ty bubliny a jeho styl je takový jako extra hodně stylizovaný a animace jsou hodně vtipný a to si myslím, že k tomu taky perfektně sedlo, protože obohatilo to zase ten náš takový jako trošku vážnější přístup o ještě víc odlehčený přístup. Takže to tomu dal ještě jako jiný šmrnc, jiný nádech. Určitě šlo od začátku o to udělat to jako odlehčeně, jako takovou. Já jsem vždycky měl jako velmi rád český anebo vůbec animovaný film a jako pohádky a tady tyhle ty jako věci, které jsou určený primárně pro děti, ale protože jsou zpracovaný kvalitně, což třeba u té české animace, u té tradiční české školy animační, je velmi jako typický, jo, u filmařů, jako je Karel Zeman nebo Břetislav Pojar. A tak dělali vlastně věci, jako je to určený pro děti nebo pro mládež, ale je to tak dobrý a vtipný, že to baví i dospělí. A to vlastně jako hrozně jako příjemný v tom, jak je to, jak se to nesnaží být moralizující nebo nějaký vážný, seriózní, nebo jo, není, je to prostě odlehčený, je to prostě fakt zábava a přitom to neznamená, že to je povrchní nebo plitky. Tak tohle mě vždycky fascinovalo, tak jsem se to snažil dělat nějak podobně, aspoň snažil a to byl i případ Machinária, že ten svět je takový možná trošku jako potemnělejší nebo melancholický trošku, ale rozhodně je tam humor. I když ne takovej třaskavý, jako třeba umí Jára Plachý ve svých hrách, jako je třeba Chuchel a podobně. Je to trošku něco jiného, ale jako rozhodně o ten humor se snažíme. No a ty jsi teďka někdy v této době jako odskočil k tomu, že jsi udělal film, nebo že jsi byl výtvarník na filmu Kuky se vrací? Mm-hmm. Jo, na Kukym jsem dělal v podstatě docela krátce. Jo. To byla taková opravdu bokovka pro mě, taky příjemné osvěžení. Jsem dostal tu nabídku od Honzy Svěráka a prostě přišlo mi to natolik zajímavý úkol, že jsem to prostě chtěl zkusit. Takže jsem to nějak zvládal při práci na Machináriu. V té době už to Machinárium bylo v takovým jako pokročilejším stádiu vývoje, že už vlastně scénář byl hotový. Takže jsem měl jako trochu času na to se tomu věnovat. A jak říkám, v té době jsem nepracoval 8 hodin denně, ale třeba 14 nebo víc. A to i o víkendech, takže to jako šlo. A ten Kuky, to bylo, tam jsem byl, že mě měl, moje zodpovědnost byla jenom ty návrhy, loutek a autíček, interiéru a tak.
a nemusel jsem se starat o celý projekt, takže mně to přišlo vlastně takový jako prima snadný. Kreslil jsem si něco a pak jsem jako hodně hrubý náčrtky, což si myslím, že bylo dobře, protože pak vlastně se to dost improvizovaně vyrábilo, ty loutky a všechny ty auta a tak. Nebyl na to nějaký závratný rozpočet a bylo na to málo času, takže nebylo možné navrhnout ty věci dokonale, přesně, jak se to dělá třeba u amerických nebo prostě západních produkcí, kde se všechno napřed úplně dokonale vymyslí a pak se to dokonale jako vytvoří úplně přesně podle scénáře a podle návrhu, které jsou vycizelované do nejmenších detailů, tak to tady ani tak nešlo a vlastně to i vyhovoval ten způsob práce, že jsem udělal takový hrubý náčetky a pak s těma výrobcema těch loutek jsem se bavil a řešili jsme, jak to udělat, aby to nebylo tak přesně, jak si to třeba představuju, ale aby z toho byl ten pocit. Takže jsme to tak, to taková hodně improvizovaná, zajímavá, zábavná práce. A potom další hra, to už potom byla ta Botanikula, takže to už jste se pak někdy po machonáriu teda domluvili s Járou, že budete pokračovat ve spolupráci. Jo, jo, jo. S Botanikulou se to začalo tak, že po tom, co machinárium bylo hotový, tak Jára se taky natchnul, že by ho, jo, on je vyloženě animátor, s hrama nikdy neměl nic společného, ani nehrál na to, že by nějaký vytvářel, ale vlastně ve Fleši si pak něco zkoušel. Ale pak si vymyslel jako takový malý projekt, že by si ho zkusil sám udělat a chodil to se mnou konzultovat. A mně se to hnedka zalíbilo, jako že to je fakt, jako, to vypadá dobře vizuálně a že to je nosný, že by z toho šla udělat jako pěkná, jako poměrně velká hra. Takže jsme mu sehnali programátora a on se do toho pustil a nakonec se z toho vyvrbil poměrně velký projekt. Jo, trvalo to taky, nevím už kolik let, ale rozhodně několik let tvrdé práce a vznikla Botanikula, což si myslím, že byl parádní počin, protože to bylo zase jako bylo to v tom našem amanitím jako stylu, ale zase ještě jako posunutý do ještě větší jednoduchosti, ale obohacený zase neskutečným množstvím velmi vtipných animací, což je právě ten Járův styl a myslím si, že to funguje jako do dneška dobře, pořád o tu hru je zájem a pořád to lidi hrají a baví se tím. Takže vzniklo něco pěkného a vlastně vznikl nový tým v rámci Amanity, druhý, a který do dneška funguje. A Jara si pořád tvoří to svoje. Jako ten jeho přístup asi není úplně vhodný pro nějaký větší týmy, větší spolupráci. On má rád si to jako navrhnout nějak po svým tu šílenost, nakreslit si to i naanimovat si to sám. A takže vlastně mu pomáháme jako jenom s tou, samozřejmě s tou technickou částí a s game designem, aby to přece jenom trošku jako fungovalo. Ale jinak myslím, že to je vlastně takový velmi specifický člověk se svým stylem a humorem. Během toho, co ten jakoby Járův tým dělal Botanikulu, tak vy už jste teda v tom jako v hlavním týmu rozjeli Samorosta trojku? No. Jo, je to tak. Vlastně to už v té době byly někdy po Machináriu, já nevím, za jak dlouho už přesně, ale byly ve vývoji teda dvě hry, Botanikula a Samorost 3. Botanikula vyšla dřív o dost, už nevím přesně. Tady mám 2012 a Samorost až 16. Aha. Mm. Takže by ještě něco tam vznikalo. To je velký rozdíl. Jo, já už vím, co ještě trvalo dlouho. My jsme totiž, když vyšlo Machinarium, tak pak jsme se ještě dlouho zabývali tím portováním. Protože to byla doba, že ono to vyšlo 2009. A to se tak nějak kryje s prvním iPadem. A pak se nám ozvali lidi z Apple, přímo jako telefonovali někde, hnali číslo. A strašně se zajímali, jestli jako by jsme byli schopni Machinarium předělat na iPad. To byl tehdy iPad 1. A tak jsme to jako zkoumali, bylo to samozřejmě hodně komplikovaný a zjistili jsme, že na iPad 1 to nedostaneme.
ten byl hodně jako málo paměti a tak dál. Ale v té době jako už se chystal k vydání iPad 2 a tam už jsme viděli, že by to jako jsme zvládli. Nějak jsme to zvládli s pomocí teda všechno jako má na starost, měl na starost David Oliva, náš programátor tehdejší. Takže to vlastně vyšlo na iPadu 2, úplně, když byl úplně čerstvý, novej. A byla to úplně jedna z mála hernely první, která fungovala jenom na iPadu 2 a ne na iPadu 1. My jsme si mysleli, že jako to Apple bude vadit, ale vůbec jim to nevadilo. Takže evidentně jako měli zájem právě podporovat ty nové device. A to jednak nastartovalo naši spolupráci dlouhodobou s Applem, takovou jako nějaký dobrý vztahy, která taky zatím pořád ještě trvá. A druhak to nastartovalo to, že jsme se začali zabývat těma touch devicema, prostě mobilníma hrama. Na iPhoneu to tehdy ještě nepřipadalo v úvahu. iPhony byly primitivní a maličký příliš a prostě blbý rozlišení a blbý prostě specifikace. Ale na tom iPadu to pěkně fungovalo, výborně se to tam prodávalo. Takže od té doby jsme se už začali zaměřovat. Už vlastně Botanicula vznikala v průběhu s tím, že jako bude na ty touch device, nebo na ty iPady konkrétně. Na iPhone ještě ne. Takže už jsme mysleli i na to ovládání prstem a tak postupně. Nevím, jestli Botanicula už byla tak designovaná, možná ještě úplně ne. A každopádně ty porty nám zabrali spoustu času. Portovali jsme to na kde co, i na konzole nakonec. Ta hra se nakonec předělala z Flashe do úplně jiného engineu, našeho vlastního, na kterým běží do dneška. A tak měli jsme s tím spoustu. Tím, že ta hra byla úspěšná, tak mělo smysl se o ní starat a vlastně my se do dneška o ní jako staráme, updateujeme ji a přidáváme různé nové platformy. Už dneska vlastně běží v podstatě na všech konzolích, včetně Switche a prostě vyšla i na různých obskurních konzolích, jako byla třeba Ouya, což byla jako androidní konzolka a různých dalších už dneska třeba mrtvých platformách. Takže jsme i jako to ovládání museli přizpůsobit gamepadům, jo, tomu touch ovládání. To všechno dalo spoustu práce, protože bylo nutné tam mnoho věcí třeba i předizajnovat. A od té doby už jsme změnili ten náš přístup v tom, že všechny hry vlastně dneska designujeme multiplatformně pro všechny způsoby ovládání. Což máme to štěstí, že tenhle typ her jako je možný ovládat vlastně perfektně, bez kompromisů, jak na myši, tak gamepadem, tak prstem. Ale není to neznamená, že to je snadný, jo? Že to je automaticky. Musí se s tím počítat už při navrhování těch levelů a všeho. A velmi důkladně to průběžně testovat. A řekl bych, že jako dokonalý v tomhle jsou až teďka ty nové hry, co jsou ve výrobě, možná třeba Pilgrims, ty taky fungují jako v tomhle směru dobře, jako bez nějakých kompromisů. Je to mimochodem jako strašně důležitá věc u her. Jako ovládání musí být jako naprosto perfektní, přirozený a příjemný, protože jinak je to všechno špatně. V určitým momentě po tom machináriu už jsme z toho byli taky unavení, už se všech těch portů a tak a z těch robotů, takže nějaké pokračování nepadalo v úvahu, ale začali jsme přemýšlet, co dalšího dělat v tom našem jako týmu a já jsem původně chtěl dělat něco úplně novýho a tak jsme začali snášet všelijaký nápady různě, já, ale i ostatní. A buď to byly nějaké nesmysly, příliš jako úlety, že to nebylo nosný na nějaký větší projekt, a nebo aspoň to, co napadalo mě, byly takové přírodní věci, hodně se odkazující na ten les. Nějak jsem k tomu jako tíhnul přirozeně. A pak jsem si v jednu chvíli jako byl nucen přiznat, že prostě já chci dělat jako vlastně něco takového samorostího, tak mě přišlo zbytečný jako
vytváří něco nového, co bude jako podobný samorostu, tak jsme prostě si řekli, uděláme pokračování samorostu. Byť jako poměrně dost jinak pojatý. Jo? Jinak celkově prostě z našeho pohledu to je jako hodně jinak. Jo? Je to mnohem větší. Je to výtvarně najednou ty první dva samorosty jsem dělal já výtvarno tu grafiku a teď už to dělal Áda Lachmann od začátku. A nejsou to koláže, jako jednička, dvojka byly koláže z fotek vlastně, který jsem někde nafotil. Ale vymysleli jsme si pro tu trojku jinou techniku, že budeme využívat sice ty fotky a textury jako hodně, ale bude to vlastně digitální malba. Jo? A chtěli jsme to dělat tak, v takovém stylu, aby to nevypadalo jako malba, na rozdíl od machinárka, aby tam právě nebyla ta... aby tam nebyly vidět ty tahy štětcem nebo kresba tuškou, ale aby to vypadalo tak jako hodně jako vymodelovaně, hodně jako vlastně trochu realisticky, i když nerealisticky, jo, taková imaginace digitální. A takže nakonec z toho vypadala taková jako zvláštní, dost pracná technika vlastně digitální malby s využitím mnoha jako velmi detailních textur a fotek, který tomu dávají právě tu míru jemného detailu a takové hmatatelnosti, o což nám šlo. A vytvořili jsme tam vlastně několik světů, několik planetek. Každá ta planetka má úplně jiný styl a jiný charakter. Jo, jedna je prostě taková mechová klasicky a rostlinná zelená. Jiná žlutá planeta je taková srstnatá, vypadá nějaký živočich, cíplej, možná houbovitá. Pak je tam planeta, která vypadá jak nějaký kus naplaveného dřeva, prostě prožraného termitama a tak dál. Takže to byl takový jiný přístup. I ty puzzle byly trošku jinak pojatý než machinárku, byly méně logický, víc takový surreální trošku, aby to ladilo k tomu světu. To taková prostě poetika specifická, no. O to jsme se hodně snažili a je tam strašné množství animací, takže jako bylo to fakt náročná práce. Pětiletá, taky už jsme z toho šíleli ke konci. Ale jenom chci dokončit, už to byla právě taková multiplatformní hra od začátku, takže rovnou vyšla, nebo nevím, jestli hned při vydání, to už si fakt nepamatuju, a myslím, že jo, že vyšla rovnou na PCčkách a na tabletech a po nějaké době i na telefonech a Androidu taky. A což jako, myslím, že zafungovalo dobře, to byla taková ještě jako zlatá éra App Storeu, kdy lidi chodili se na ten App Store dívat každý den nebo každý týden, co je tam novýho, a ty kvalitní hry byly jako featurované na té přední stránce. Jo. A nám se podařilo získat ten featuring, že týden ta samorost tam byla jako na první stránce, jako hlavní hra, jako celý týden. Takže to bylo jako editor's choice, což bylo super, takže to pomohlo jako k úspěchu i na těch mobilních, nebo na tom App Store konkrétně. Ale i na PCčku z té hře jako dařilo jako velmi solidně a od té doby už jsme fakt takhle uvažovali, jako, že vydáváme ty hry na všechny možné platformy zaraz a tím se jako zajišťujeme i do budoucna, že si děláme to svoje, ale nemusíme až tak moc se ohlížet na to, jaký jsou teď trendy v tom, kde se nachází hráči nebo nenachází, z které platformy teď fungují nebo ne. V té době fungoval třeba App Store velmi dobře, tam ty prémiové hry placené jako skvětaly. Od té doby se to strašně změnilo, že teď už vlastně prémiové hry skoro nikdo nedělá a nikdo na ten App Store ani nechodí se koukat, protože to je binec, tam jako není možné něco objevit. A v podstatě tam převládly jenom takový ty free-to-play hry, které mají v sobě jenom nějaké reklamy, nebo já vlastně ani pořádně nesleduju, takže o tom ani nechci mluvit, nerozumím tomu světu, jsou taky ty návykové hry a v podstatě prémiovky tam skoro zanikly. A nám se tam pořád jakž tak daří, ale neřekl bych, že to nějak skvétá, spíš to upadá. A
Google Play se drží, App Store jako pomalu jde ke dnu. Tak to je, prostě my s tím nic nenaděláme. Snažíme se prostě hledat jako příležitosti, kde se dá, a doufáme, že jako ty naše hry bude pod zájem a to naše publikum si ty naše hry najde někde. Jo? Tam, kde jim je to pohodlný. Prostě k dispozici mají konzole, PCčka, Macy i všechny mobilní platformy. Takže snažíme se to dostat takhle ke hráčům. Podařilo se nám, nevím, jestli je to teď zajímavá informace, ale podařilo se nám vlastně dostat Creaksy a Pilgrimy ke hráčům skrze Arcade, což je předplatná služba na Apple, vlastně předplatná služba. Chtěl jsem, že na App Store, ale to není App Store úplně. A vlastně člověk si platí nějaký poplatek, jak Netflix měsíční, a pak má k dispozici spousty her jako zadarmo ke stažení. A tak tam to je taky dobrý kanál, kde prostě nám to přineslo jednak velmi solidní peníze a jednak spoustu, dostali se k tomu spousty lidí, kteří by jinak třeba naše hry neobjevili. Takže to, za to jsme jako rádi. Ale byla to určitá příležitost, určitý okno se otevřelo, teď už to zase nevypadá příliš nadějně, protože Arcade se změnil. Ten právě ze začátku byl hodně jako cílený právě na takový prémiový jako kvalitní hry, který jde dohrát za nějakou dobu, a teď se tak postupně transformuje na hry, které jsou ty návykový, a jde je hrát do nekonečna, a proto tam ty lidi zůstávají na tom předplatným. Ale najednou už se z toho vytratila ta kultura, nějaká kvalita. Je to prostě už jako distribuce drog z mýho pohledu návykových. No a když jsi zmiňoval ten Netflix, tak ti vás třeba neoslovili, protože ti teďka mají taky, že jo, tu svoji, že když máš Netflix na mobilu, jak ti to nabídne, jestli si nechceš stáhnout GTAčko. S Netflixem jsme ještě nejednali, ale ano, to je další takový kanál, který nás zajímá, jako rádi bychom tam třeba nějakou hru naši dostali, třeba nějakou tu budoucí, ale uvidíme, no, je to, prostě záleží na jejich strategii a politice, kterou my to nevíme, jako a samozřejmě určitě jim to ukážeme a budeme o tom jednat. Mělo by to smysl z našeho pohledu, ale je to nevýhoda, že to prostě si vybírají tyhle ty velké platformy, co tam dají, co ne a za jakých podmínek, a takže není to v našich rukou. Během toho, co vy jste teda dělali Samorosta, tak to už jste možná měli tři týmy, ne? Nedělali už s váma Radim s Honzou? No, časově oni to dělali tak dlouho, je to možný. No? Protože si Samorost vyšel 2016 a Creaks 2020 a oni to dělali 7 let nebo 8? Nebo? 8. No, to jo, tak to už museli s náma dělat, je to pravda. To už někdy v té době jste měli jakože třetí tým. Ano, někdy v té době jsme prostě museli se dohodnout s Radimem a Honzou Chlupem a vytvořil se vlastně třetí tým, který pracoval na hře Blik, což byl pracovní název, který jsme pak změnili dost těsně před vydáním na Creaks. Blik zní hezky, ale byl to špatný název, protože zaprvé už hra Blik existovala na Steamu a kromě toho existovalo spousta dalších her, které se jmenují Black a Black a všelijak podobně. No nic, prostě hra Creaks vznikala tak v tichosti, ale vznikala 8 let u nás a byl to takový proces, který trochu drhnul místama v průběhu let. Nešlo to úplně lehce a snadno. Ale nakonec přes všechny obtíže a trable v týmu to dopadlo dobře. To je vyprávění asi pro někoho jiného. Ale z mýho pohledu to bylo jako trochu bolestivý. Trvalo to mnohem, mnohem díl, než jsem si na začátku dokázal představit v nejdivočejších snech. Což je případ i Fonopolisu. Ale co chci říct je, že prostě trvali jsme na tom, aby se to dodělalo v plném rozsahu, v plné kvalitě, nebo ta kvalita šla nahoru v průběhu let. I ten vlastně cíl jako se zvyšoval, ta laťka, jo, prostě se vyvíjel ten design i vizuální zpracování a nakonec to dopadlo velice dobře
podle mě. A to, jak jako, myslím, umělecky prostě vznikla fakt jako pěkná hra, zábavná hra, která sklidila dobrý recenze, hráče to baví do dneška, pořád se to prodává a nakonec to dopadlo velmi dobře i finančně, protože jsme právě podepsali smlouvu s Applem ohledně toho arcadeu, což jako, nebudu zastírat, to hodně pomohlo k finančnímu úspěchu té hry. Takže se to celý jako zaplatilo a vydělalo to. Samozřejmě byli jsme nervózní, protože 8 let je dlouhá doba, ten tým nebyl úplně maličkej, takže ta hra se poměrně jako prodražila. Ale dopadlo to dobře. No a mezi tím potom po Botanikule zase měl Jára Plachy nějakou pauzičku, ale v zásadě velmi brzo začal pracovat už na Chuchlovi, který taky vznikal dlouho a měl spoustu potíží po cestě. Jak to už je taková klasika u našich všech her. Hlavně ta délka vývoje, ta je vlastně zběsilá. Ale dokážeme to trošku kompenzovat tím, že vzniká už teďka mnoho let několik projektů paralelně. Takže přece jenom něco se pořád děje. A no a právě tady to, když mluvíš o tom, jak se ty vývojové cykly jako natahujou, tak můžeš trošku jakoby vysvětlit tu vaši politiku, proč třeba teda se v určitý moment, když už je to třeba 5 let ve vývoji a furt to nemá žádný konec v dohledu, tak proč si třeba neřeknete, tyjo, musíme to nějak ořezat, a aby jsme to už vydali? No, ten dlouhý vývojový cyklus vychází z toho, že zaprvé prostě nám jde vždycky o kvalitu. Jo. Prostě nevydáme nikdy co je nedodělaný nebo nějaký nedopečený a polovičatý. Protože nevěříme, že to může fungovat. Jo. V té obrovské konkurenci prostě něco, co není jako perfektní v tom daným nějakým směru a smyslu, tak nemá moc význam, protože o to nikdo nebude mít zájem o takovou hru, nějakou průměrnou, jo, nebo šedou, nebo vlastně nějakou prostě. Vždycky se snažíme, co dokážeme ze sebe v danou chvíli vymáčknout, jako to maximum, tak opravdu na to sázíme. A to se zatím vyplácí. Ono je to docela logický, protože fakt jako v té záplavě her, proč by člověk měl hrát něco nedokonalého. A nebo ne, polovičatýho. A to je jedna věc. A další věc je, že prostě jsme opravdu indie studio, v tom smyslu nezávislý. Nikdo nás nevlastní, nikdo nás nefinancuje, nikdo na nás netlačí. My nemáme žádný deadliney, ty si stanovujeme sami. A tím pádem prostě děláme na tom tak dlouho, jak je potřeba. Prostě když to bolí a když už je to dlouho a už jsou všichni otrávení, tak zase jako po těch letech vývoje to jako zabalit a vykašlat se na to, to je škoda. To by byla vyhozená práce, jo? Takže to určitě nepřipadá v úvahu. A nějak to jako rychle dodělat, nedodělat a vydat, to jsem už vysvětlil, že to taky není cesta. Takže vlastně nám cílo nezbývá. To vychází jako z té potřeby dostat té naší filozofii, která je podle mě jako určitě správná. Samozřejmě ne každý studio má tenhle luxus, že může na něčem dělat v podstatě neomezeně dlouho. Jo. To si uvědomuju, že to je veliký luxus, který my máme. A ten je zaručený úspěchem těch předchozích her. Pořád tam to takhle funguje. Takže abych se vrátil k tomu Chuchlovi, tam to bylo podobně, prostě bylo s tím mnoho potíží, je tam strašně moc animací pro jednoho animátora, hodiny animací a to se prostě pozná. A byly tam i technické obtíže, což člověk neřekl takhle jako jednoduše vypadající hry, ale ono je tam hrozný množství herních mechanik, co si málo kdo uvědomuje. Že prostě když je nějaká skákačka nebo puzzle hra, tak je tam jedna herní mechanika, která má jako mnoho levelů. No. Mnoho zeditovaných levelů. Ale my máme skoro v každém levelu nebo v každém tom segmentu hry je úplně nová herní mechanika. Což je možná jako chyba, že to bylo takhle navržený ta hra, protože hráč to úplně nedocení, jako, ale způsobilo to mnoho jako
problémů a technických a i designových. A tím pádem jako každý ten level vyvíjíme jak skoro novou hru. Takže to je bolestivý. Ale nakonec to taky dobře dopadlo. Chuchel má zase jiný přístup. Je to asi taková jedna z našich nejpřístupnějších her širokému spektru hráčů i nehráčů, dětí, prvohráčů, prostě lidi, kteří... Jo, není to těžký hrát ani dohrát, ale ta zábavnost je zaručená ne tím, že by si člověk nějak moc lámal hlavu anebo musel mít rychlý prsty, ale těma animacema, tím, že ta hra reaguje v podstatě na všechno a reaguje nějak překvapivě a vtipně, tak je to, stojí to na těch járových vtipných animacích, těch animačních gezích, teď nevím. A vlastně velmi dobře funguje na mobilech i na menších obrazovkách, tím, jak je ta grafika jako jednodušší, všechno je tam přehledný, tak velice dobře se to hraje na mobilech a i úspěch té hry byl jako z velké části právě na těch mobilech a do dneška to tam právě funguje velmi dobře. Hmm. No a nepřemýšleli jste, že byste ji portli ještě i na konzole třeba, protože ona je vlastně, myslím, jenom na mobilech a na Steamu, ne? Že to je zrovna... Ano, chel jenom na mobilech a na Steamu, na konzole... Jsme o tom jako přemýšleli, byla tady nějaká iniciativa jednoho polského studia, že to předělá na Switch. Nedokázali to, což jsme si mysleli od začátku, že to nezvládnou, takže to tak dopadlo. A je to těžký. Zaprvé technologicky, ona ta hra, to málo kdo jako pozná nebo ví, ale ona běží pořád na té flashové technologii. Je to hra vyvíjená ve Flashi nebo v Animateu. A to na konzole není snadný dostat, respektive musel bys to nějak jako překopat do Unity. Ale druhá věc je, jak takovou věc ovládat gamepadem. Jako jde to, ale není to ideální. Prostě vlastně ta hra je fakt jak stvořená pro to touch ovládání, případně ovládání myší, to taky je dobrý. Takže už jsme to jako vzdali tam, myslím si, že by to úplně smysl nemělo. Ale už následující járová hra Happy Game, na které se můžeme dostat za chvíli nebo hned klidně, tak ta už byla dělaná i s konzolema v hlavě, takže tam už to ta za prvé vyšla na konzolích a za druhé to gamepadové ovládání už má nějak jako poměrně dobře zpracovaný. I když řekl bych, že jako třeba na touchi je to lepší, je to prostě taky bych řekl jako ideální na touchi, ale nebo na myši, ale na konzolích jako naprosto v pohodě hratelný, aniž by se člověk nějak musel rozčilovat u toho. Teďka přemýšlím, že jsem to hrál na nějaké konzoli. A právě mi přišlo, že tam možná nejtěžší je zvyknout si na tu myš, ne? Že vlastně to není jako klikání, ale že musíš tu myši tahat. No. Přesně, Happy Game jako není klikací adventurka, ale taková spíš tahací, což je právě ideální pro ten touch. A umožňuje to trošku jiný věci, jako tahle mechanika. Ale no, jako je to prostě hratelný na všem. Ta hra není vyloženě založená na tom, že by byla těžká jako ji ovládat nebo hrát nebo luštit. Ale je to spíš takový jako zážitek interaktivní, kterým se člověk musí nějak prokousat. A nejlepší ten zážitek je na touchi určitě. Na druhou stranu zase... Určitě lepší je to hrát na velké obrazovce s dobrým zvukem, protože to je pro naše hry vždycky jako ideální jako mít dobrý obraz a dobrý zvuk. Každopádně je tam ta věc, co jsi vlastně říkal, že byla trošku problematická na tom Chuchlovi, že vlastně každá ta obrazovka je vlastní minihra. Mm-hmm. A že to je vlastně i v tom Happy Game, ne? Je to, udělali jsme prostě... Stejnou chybu dvakrát jsme zopakovali, nebo víckrát už. Teď už teda opravdu ji nezopakujeme, teď už jsme na to hodně opatrní. Když se designuje hra předem, tak hodně promýšlíme i prototypujeme a přemýšlíme o tom už jako jinak. Ale Happy Game je taky. Každá
každý segment té hry, každý ten svět je úplně jiná mechanika, dost rozdílná a byly s tím veliký problémy technický a game designový. A prostě to jsme neuhlídali. Ono je to tak, že Jára prostě přichází s milionem nápadů, srší nápady a jsou to třeba jakoby zajímavý, vtipný nápady, ale je potřeba, aby ho někdo hlídal a kontroloval, jestli to nějak vychází i herně, jestli to bude zábavný a jestli to bude proveditelný nějak. Jako ono proveditelný je všechno, jenom za jakou cenu. Jo. A potom, jestli to hráč ocení vůbec, jo. Protože myslím si, že třeba v Epic Game tím hráč jako propluje pěkně, ani si neuvědomí, jako kolik herních mechanik tam je a jak moc to muselo stát jako práce to vytvořit a odladit jako k nějaké použitelné podobě. To si myslím, že hráče vlastně nemůže docenit. No, ale když už takhle mluvíme o té Happy Game, tak když se vrátíme na začátek toho vývoje té Happy Game, tak jak ses na něho vůbec tvářil, když ti ho přinesl ukázat poprvé, že jako hraje se velmi podobně jako jiné hry od Amanity, ale... Happy Game je podivná hra. Samozřejmě ten svět je jako úlet. Je to temný, je to psychedelický a není to pro děti, protože je to dost brutální místy. No, minimálně ne pro menší děti. Takový pro nějaký teenagery bych řekl, že to je ideální, který si prochází jako různým vývojovými stádiama a baví je takovýhle podivnosti. Ale jo, jako mě bylo jasný už od první chvíle, kdy jsem to viděl, že tohle nebude nic mainstreamového, ne, že by naše hry byly mainstreamové, ale jakože to úplně není pro ty rodinky s dětmi a že spousta našich fanoušků třeba bude naštvaná, což jsme to vydali a věděl jsem, že to nemá jako velký třeba ani komerční potenciál. Ale zase mě přišlo škoda tu Járovu kreativitu jakkoliv brzdit, protože jsem viděl, že jako to má v hlavě srovnaný, že chce to dát ven, tuhletu část své osobnosti jako nějakou vyvrhnout a že srší nápadama, tak jsme se domluvili, že to bude jako vytvářet a snažili jsme se ho nějak korigovat jako herně, aby to nějak dávalo smysl, ale jinak to je absolutně v jeho režii a je to prostě takový jako velmi specifický autorský dílo umělecký, tak se k tomu stavím a to v tom směru si myslím, že se podařilo. A je to hra, která nemá moc obdoby. Jako. No, on vlastně aj říkal, že jste v jeden moment uvažovali, jestli nezaložit nějaký label Amanita Dark. No. Jo, Dark Amanita, no. To jsme tak jako přemýšleli, aby jsme to třeba oddělili od té zbylé produkce, ale asi je to nesmysl, nebo byl to nesmysl a velmi rychle jsme to upustili. Spíš to byl takový žartovný nápad. Ale dost otevřeně o tom mluvíme, že ta hra není opravdu vhodná pro děti, i když tak na první pohled může působit, nebo z nějakých screenshotů, který kde není ta brutalita, tak může to působit jako taková jako dětská, komiksová, taková velmi jako milá, veselá grafika ale, a animace. Ale je to trošku temnější a takový... No, rozhodně doporučuji, koho to zaujal, jenom tady ten zevrubný popis, ať si to vyzkouší, protože není moc podobných věcí. A během toho, co se vlastně dělalo Creaks už pár let, Jára dělal Happy Game, tak někdy v té době jste přibrali čtvrtý tým a ještě zároveň ty jsi v tom jakoby core týmu dělal Pilgrims. Ano, tak to vlastně je. Já si nespomínám přesnou tu posloupnost, ale ano, někdy prostě když se pracovalo, už nevím na čem všem dohromady, ale tak za náma nebo za mnou hlavně chodili lidi ze Zlína s projektem Phonopolis jako na konzultaci. Několikrát jsme spolu konzultovali. Mně se to od začátku strašně líbilo, jako jak to
měli nějaký výtvarný návrhy v podstatě, nějaký videíčko natočený a nějakou představu o tom světě a o tom příběhu, tak to se mi jako moc líbilo. Už na tom pracovali jako na hře v Brně ve spolupráci s brněnským týmem Hammerware, tak tam to nějak jako už bylo načatý. A protože já jsem viděl, že to bude vyžadovat spoustu práce a jako rozšíření týmu, tak jsem jim navrhl, ať to jdou dělat k nám a že jim postavíme tým. Tak jako vlastně to bylo s tím Kriegsem, s tím Blikem. To vlastně to začínalo stejně. Tam Radimír chodil za mnou konzultovat ten svůj nápad, svůj diplomku původně taky na Umprumce. A podobným způsobem jsme přibrali ten Fonopolis tým. Ale vlastně to, co měli tehdy hotovýho jako herně, tak to jsme rovnou hodili pod stůl, to prostě nevyhovovalo. Ale začali jsme o tom přemýšlet jako jinak z pohledu game designu a i z pohledu technologie. Ono tehdy to bylo vymyšlené, že to bude jako stop motion animace, opravdu jako loutek papírových, nějak, v nějakým papírovým modelu nějakého města, že se to bude prostě animovat a nějak spouštět v podstatě takovým stylem, jak byl třeba dělaný Neverhood, jako to tehdy z plastelíny. Ale pak se ukázalo, že to má tolik jako problémů, tady tenhle způsob práce, tolik limitací, že jsme se rozhodli přejít do Unity a že to budeme v Unity dělat jako ve 3D. Že tady ten papírový svět prostě postavíme virtuálně, jako digitálně. A což ale se ukázalo, že ta technika je vlastně šíleně složitá. Proto i to je jeden z hlavních důvodů, proč je ta hra tak dlouho ve vývoji. Protože vlastně se opravdu pořád pracuje s tím papírem. Malujou se, prostě vystřihuje se z papíru jako kusy toho města, těch postav. Malujou se barvama, patinujou se smirgl papírem a pak se to skenuje a ty textury se používají na ty 3D modely, aby to vypadalo jako reální 3D modílky, teda jako reální papírový modílky. Což je skvělý, protože to opravdu tak vypadá. Vypadá to parádně, unikátně. A zároveň člověk má výhodu té práce ve 3D, z práce s kamerou, s osvětlením. Prostě může si tam dělat, co chce. Byť všechno je to strašně pracný. Ale jako výsledek je, že takhle prostě žádná jiná hra nevypadá. Je to prostě unikátní vizuál a stojí to za to kvůli tomu. Takže to je vlastně čtvrtý tým už a ten tady funguje už 8 let, nebo nevím, jak dlouho. Už ani nechci se dívat na ty data. Prostě dlouho a na hře se pořád pracuje. No a ale už jste jakože oficiálně oznámili, takže už jo, je to jo. Také nějaké, že už třeba nějaký eventuální konec vidíte. Jasně. Už se to blíží nějaké konci, i když neříkám, že je blízko, ale jo, už se rozhodně blížíme. Už tady tak jako interně, už vlastně teďka jsme, ta hra vyhrála v San Francisco na IGF cenu za nejlepší vizuální zpracování a v té Americe už teďka jsme hru i prezentovali na stánku, na mnoha místech, ještě i na festivalu Day of the Devs. A už se to prostě mohli lidi zahrát jako nějaký demíčko, což je třeba čtvrtina nebo třetina hry, v plné kvalitě vlastně, už se vším všudy, tak jak to bude vypadat finálně, tak máme už velký kus hry a plus jako další velký kus hry jako rozpracovaný jako hodně. Takže jako, jo, už se blížíme, už víme, jak ta hra bude vypadat přesně, jenom ještě potřeba to dotáhnout. Nějakou dobu zpátky si říkal, že vlastně Fonopolis je teda první hra, kde se mluví, jako vaše. Je to tak, ve Fonopolisu je vypravěč, což je ta hlavní postava, jako to vypráví retrospektivně a takže tam jsou tam i nějaké konverzace, jakoby převyprávěný tím vypravěčem. Není tam toho textu moc, není tam toho povídání nějak hodně, ale je tam a je tam z toho důvodu, že ten příběh už je takový jako hlubší, trošku komplexnější. Už by to beze slov asi nešlo odvyprávět.
A myslíme si, že tady zrovna téhle hře to jako pomůže. Ten příběh je tam důležitý, je zajímavý a dává tomu ještě takovou jako vrstvu navíc, jako která se hodí. Je to, celá ta hra má takový jako těžší téma, prostě dystopický město, ovládaný nějakým diktátorem. Hlavní hrdina jako bojuje proti tomu diktátorovi, ale ta hra je taky jako odlehčená, je tam humor, všechno tohle jako v našem stylu, to funguje. Ale zároveň to, má to už jako temnější pozadí. Jo, je to inspirovaný prostě Čapkem a Orwellem a těma to věcma. Proto je to takový, jako řekl bych, trošku jako intelektuálněji vyfutrovaný ta hra a proto se i k tomu to slovo nějaký hodí. Dobře. On to nikdy nebyl žádný jako tabu nebo dogma naše, že nemůžeme používat slova. Jo, to prostě jenom to tak jako vyšlo. My jako obecně nemáme vůbec žádný pravidla a dogmata. Pro vás jako zase nová věc, ne? Něco, co musíte řešit, jako třeba překlady a dabéry. Ano, musíme řešit dabéry. No, dubbing jsme teďka, tam vlastně jenom jeden ten vypravěč, takže to je jednoduchý v tomhle směru, to je jenom jeden herec a to nevím, jestli už to teď na tom, no to asi můžu říct, spolupracujeme na tom s Joe Etchesonem, což je hudebník, což je vlastně hlavní člověk za projektem Hidden Orchestra a ozvučil vlastně hru Creaks, vytvořil hudbu pro tu hru a my jsme si všimli, že má vlastně takový velmi jako příjemný, sympatický hlas. Je to Angličan, kdy má hezkou angličtinu, britskou. A tak jsme to jako zkusili s ním a zjistili jsme, že to je skvělý. Nemusíme hledat dál. Na první dobrou jsme našli skvělýho dabera. Takže ještě není to úplně na 100%, že to bude celý od něj, ale jako řekl bych, že to je velmi pravděpodobný, že to tak dopadne. A hudbu tam teda nedělá on, hudbu dělá Floex, ale on dělá ten dubbing, i si to sám jako nahrává, protože on jako hodně se zvukem pracuje, takže to je jako výhoda, že se umí sám sebe jako skvěle nahrát. A není mu to líto, že tu hudbu dělá někdo jiný v tom projektu? No, to už bylo daný mnohem dřív, takže tak to je. Tím pádem vlastně zůstáváte věrní tomu, že i když předtím v těch starších hrách jako nebyly přímo slova, a tak jako nějak se ty postavičky projevovaly a většinou to namlouval nějaký z vašich hudebníků, ne? Nebo někdo, kdo vám třeba dělal hudbu do jiné hry. Jo, hodně třeba spolupracujeme s Bárou Ungrovou, což je polovička kapely 2, což jsou hudebníci, kteří ozvučili všechny Járovy hry. Motany Klu, Chuchla, Happy Game. A Bára je třeba jako skvělá zpěvačka a profík, takže dokáže všechny možný jako citoslovce ze sebe vydat a nahrát. A takže takhle jako využíváme jako různý naše známí, ale i amatéry, ale hlavně jsou to jako profíci, jako lidi, kteří umí pracovat s hlasem a umí se nějak jako pracovat sami se sebou, jo? Když třeba chceme potom daberovi, aby se zasmál nebo zachrochtal nebo udělal nějaký srandovní zvuk, tak amatér se jako u toho furt chichotá a vlastně to nahrávání je strašně náročný a nedokáže to zopakovat přesně ty emoce. Jo? To vyžaduje to trošku jako disciplinovaný přístup a to většinou jako umí dobře ty profici, zpěváci, herci nebo minimálně jako lidi, kteří prostě jsou zvyklí jako třeba se projevovat veřejně, nějak verbálně nebo nějakým způsobem. Což ty hudebníci jsou na to jako vhodní a herci, tak to používáme. Pojďme teda k těm Pilgrims, to jsou teda tvoje zatím poslední vydaná. Ano, Pilgrimové jsou můj
poslední projekt. V podstatě od začátku jsem o Pilgrimech přemýšlel jako o malým projektu, že si něco chci vyzkoušet. A od začátku jsem k tomu chtěl i dělat sám grafiku, což jsem si říkal, zkusím to tak naposled, malý projekt, než to svoje výtvarničení úplně pověsím na hřebík, nebo nevím, jestli ho úplně pověsím na hřebík, ale jako já nejsem žádný profík, takže chtěl jsem si to tak jako zkusit a udělat si takový experiment, hlavně game designový experiment. Vychází to celý z toho nápadu, který je použitý v Samorostu trojce, to je taková ta krabička s magickýma kartama, kde vlastně hráč si dává statické kartičky do krabičky, kde ty karty jsou vedle sebe a obživnou a teď se tam odehrávají nějaké animace mezi nimi. Je tam strašně moc kombinací všelijakých animačních. A fór je v tom, že hráč má přijít na nějakou správnou kombinaci těch karet, která dává smysl, vytváří se tam takový malý příběh, tam nějaký třeba lovec, který má chytit zvíře a tak přebíhá skrze ty karty a nakonec chytí to zvíře. Ale i když poskládá hráč jako špatnou kombinaci, tak stejně ty karty spolu nějak reagujou a vytváří nějaký mini příběh, který ale nevede k cíli. A jako mně to přišlo dobrý v tom, že je to zábavný, i když neuspějeme, nebo i když hrajeme špatně, tak se dobře bavíme. Což je princip, který používáme často v našich hrách mimochodem, ale tady je to na tom úplně postavený. A Pilgrim z toho vychází z toho nápadu, byť jako nakonec to dopadlo trošku jinak. Vlastně je to adventura klasická, ale ovládá se kartama, jakože hrajeme kartu na scénu. Od začátku to bylo myšlené jako na mobily, aby to šlo hrát v tom portrét modu na mobilu a šlo to ovládat takhle jednoduše palcem. Jenom tím, že vyberu kartu z balíčku a palcem jako přesunu nahoru, tím zahraju jako a pak se něco děje. A další důležitý princip té hře je, že vlastně každá karta, to znamená každý předmět, jo, na těch kartách jsou postavy a předměty. A jakákoliv postava, jakýkoliv předmět v jakékoliv scéně můžu zahrát a vždycky se stane něco unikátního, více či méně unikátního, ale prostě všechny kombinace něco dělají a vytváří nějaký zábavný situace, které často nevedou k cíli, ale vytvoří aspoň nějakou zábavnou interakci. A další věc je, že k cíli vede mnoho řešení, jo, což je taky nezvyklý pro naše hry. Jedna situace, třeba potřebujeme vystrnadit medvěda z jeskyně a jde to udělat třeba 4 nebo 5 různýma způsobama. A ještě je tam jedna specifika té hry, že vlastně není lineární ta hra, takže můžeme tam pohybovat po nějaké mapě a můžeme si vybírat, na kterou lokaci půjdeme celkem svobodně. Není to jako jak v jiných našich hrách, že prostě postupujeme nějakým koridorem víceméně lineárně, tak tady to tak není. Je to takový miniaturní otevřený svět. Hodně miniaturní. Ale ta hra jde dohrát velmi rychle, nějakým způsobem. A my vlastně ponoukáme skrze nějaký achievementy hráče, aby si to zahrál znova a jinak. Jo, a může to zahrát třeba 3x tu hru dokonce a pokaždé úplně jako jiným způsobem vyřeší ty situace. Což právě to hráče těma achievementama k tomu jako navádíme, aby získal všechny ty achievementy, tak musí to zkoušet jinak. A byl to taky jako game designový experiment v tomto pojmout úplně jako jinak, tady to adventurózní hraní. Takže já jsem nevěděl, jestli to vyjde, ale nakonec mám dojem, že se to povedlo, že to funguje, že to lidi prostě baví a je to taky velmi přístupná hra, že kdokoliv to vezme do ruky, tak hned si poradí a zvládne to dohrát. Což se taky hodí k tomu mobilu, že to je velice takový jako casual hra prostě. A byť taky to nebylo snadný, je to, říkám, náš nejmenší projekt, ale vznikalo to 2 roky. Rok trvala ta vývojová fáze, vymyslet ten game design dobře a skrze nějaké experimentování a prototypování. A pak rok výroba všech asetů a animací. A vlastně je to celý připravený, je tam takový editor,
celý je to připravený k tomu, že by se ta hra dala jednoduše už rozšiřovat, přidávat další světy, další postavy a tak dále, aniž by bylo nutné už cokoliv programovat. V podstatě už by to šlo jenom naeditovat jednoduše. Takže, jak říkám, kdyby někdy se našel nějaký tým lidí, kteří by to chtěli jako v tom pokračovat, tak asi je ta možnost. Ale a třeba to i uděláme někdy my. Protože mě třeba ten svět jako pořád baví. Nicméně, když jsme dodělali Pilgrimy, tak zase už jsme měli chuť rozjet něco většího, něco ambicioznějšího. A to se mimochodem taky stalo. A to tady ten core tým, obohacený o spoustu dalších lidí. Vlastně náš největší tým teďka pracuje na novém projektu, který ještě neoznámený. A už nějakou dobu na tom pracujeme. A tak o tom doufám třeba příští rok, že to oznámíme. Ještě u těch Pilgrimů, teda když jsi říkal, že to bylo jako od začátku designované právě na ten palec a na ten portrétní mod a tak, tak jaké potom bylo tu hru přeportovávat na počítač? Vlastně Pilgrimové jsou asi vlastně naše první hra, která je dělaná fakt jako dobře od základu, od začátku do konce, v tom, že je všechno dobře rozmyšlený předem. To bych všem doporučil takhle jako to dělat. A od začátku jsme ten systém plánovali tak, aby to fungovalo na všechny velikosti obrazovky, všechny poměry stran, to znamená úplně od širokouhlých monitorů, extra širokouhlých, až po úplný nudle jako nějakého telefonu na portrét. A vlastně jako je ten systém udělaný tak šikovně, že se to prostě plynule přizpůsobuje, jako můžeme si to okýnko takhle natahovat a ta hra pořád jako se tomu přizpůsobuje. Což je super. A taky ovládání jsme mysleli od začátku na všechny možnosti. Takže nejenom na prst, na ten palec, ale samozřejmě na myš, což je snadný, a i na gamepad. I gamepadový ovládání je velmi jako dobře odlazený. Od začátku, úplně od prvních prototypů, jsme to zkoušeli na všem. Jo? Jako jak myší, tak prstem, tak gamepadem. Dokonce na tabletech to detekuje, jestli je ten tablet na šířku nebo na výšku. A když se ho dáme na šířku, jak hrajeme v tom širokouhlým módu, což u telefonu ne, tam se pořád drží ten portrétní mod na výšku. Ale na tom širokouhlým modu je vidět trošku víc jako grafiky, ale žádné zásadní. Všechno zásadního se děje v tom úzkém proužku uprostřed. Takže to jsme jako dobře jako měli zmáknutý předem, za což vděčíme Michalovi Berlingerovi, hlavnímu programátorovi, který je v tomhle jako velmi systematický a důsledný, takže od té doby to děláme všechno takhle důsledně. Jak jsi říkal, že se to teda roztahuje podle té obrazovky, já jsem mi připomněl, že vlastně s tím měli problém kluci na Krix, ne? Myslím, že ti mi říkali, že vlastně pak se to mělo dávat na nějaké širší monitory a zjistili, že jim tam chybí kus grafiky a museli dokreslovat pozadí. A No jasně, za mě někde něco vykouklo. Oni to, jako samozřejmě tu práci s různýma poměrama mají taky, měli taky jako v tom systému dobře udělanou, ale asi to neskusili na nějakým širším monitoru, že najednou tam vykouklo něco, že tam chybí ta grafika, jak se musela dokreslit. No, to se prostě děje. Takže ty jsi v podstatě při těch Pilgrimech jako musel kreslit ty pozadí relativně velké s tím, že jsi věděl, že třeba většina lidí, co to bude hrát na mobilu, tak je nikdy neuvidí. Jo, ale oni nejsou úplně širokouhlí. To pozadí vlastně těch lokací, to je čtverec. A s tím, že se ořezává na takovou tu nudličku uprostřed, když má člověk hodně širokouhlej, vysoký telefon, teda tím pádem vysoký, a když už jsme přes ten čtverec do šířek, to znamená normální monitor třeba, tak tam už vidíme jenom takový nějaký ubrus, jako, že to hrajeme na takovým jakože podtácku. Celý to má nějakou estetiku těch karet a hracího stolu. Takže k tomu se jako odkazujeme. Takže tam už potom je ten ubrus, který se dá jako rozšiřovat do nekonečna na obě strany, nebo i nahoru, dolů, prostě kam je libo. Tak je to takový způsob, jak se s tím vyrovnat. A mimochodem to, že ta hra byla od začátku dimenzovaná jako pro mobily, tak pomohlo i k tomu, že
vlastně vyšla na arcadeu v době, kdy ten arcade vznikl, tak my už jsme tu hru měli skoro hotovou, tak to byl takový příhodný čas jako k tomu se dohodnout s Applem. Teď mimochodem, když se o tom bavíme, já nevím, kdy tahle epizoda vyjde, ale Pilgrimové teď na arcadeu nedávno, úplně nedávno skončili, asi po 4 letech, a tím pádem se nám uvolní ruce k tomu tu hru vydat konečně i na mobilech jako regulárně, protože doteď vlastně ta hra nevyšla na App Store ani na Androidu. A teď příští týden budou vycházet Pilgrimové na Google Play a na App Store. Hmm. Normálně jako placená hra. Jo, takže tím, že to bylo na tom arcadeu, tak to bylo zablokované pro Android. Ano, ale i pro App Store samotný, jo? Že vlastně to bylo jenom na tom předplatným. Nešlo si tu hru pořídit jiným způsobem na mobily. A tím, že je primárně určená na mobily, tak se na to těšíme, protože jako konečně jako přijde ta hra tam, kam má. To znamená pro všechny, nejenom pro uživatele iPhoneu, ale i pro Androidáře. No a ty si vlastně v jeden moment říkal, že teďka ten Android už pro vás dělá i větší jako zisky, ne, než Apple. Že vlastně na začátku jo. To byl hlavně Apple a teď... Když vyjmu ten arcade, tak čistě jako prodeje App Store versus Android, tak teda Google Play, tak ten Google Play je o něco lepší. Není ten rozdíl nějaký velký, ale dřív to bylo opačně. Dřív dokonce, jako, když vyšel ten Samorost, tak App Store byl mnohokrát větší než Google Play, pak se to začalo srovnávat a teď už je to obráceně. Teď, nebo, jako, jak říkám, rozdíl není velký, ale je rozhodně ve prospěch Google Play. Jak jste na tom teďka teda s týmama? Vy teda ten core dělá nějakou tu neoznámenou? Jasně, core team plus noví lidi dělá neoznámenou hru, takovou větší. Phonopolis funguje na plní obrátky a Radim a jeho parta je teď jako ten Creeks team se tak nějak rozpadl, rozebral trochu s tím, že s některýma lidma z Creeks teamu teďka spolupracuje ten můj tým nebo dělají pro ten náš tým a Radim sám připravuje deskovou hru, o tom už taky mluvil někde, to dokonce už myslím, že to říkal oficiálně, že je to hra, která vychází právě z Pilgrimu, jako ten svět čistě, herně vůbec. Herně je to fakt jako deskovka, docela komplikovaná. Pocit, že to ukazovali na nějakém tom, jak má Gamer Pie ty ukázky těch. Jo. No. Takže dělá takovou pilgrimáckou deskovku. To v tom už taky to dělá delší dobu, nějak to nadchlo, tak možná, že se teďka bude věnovat Radim nějakým deskovkám chvíli, nevím. A Jára Plachý taky už pracuje s Davidem Čemíkem na další hře, už taky nějakou dobu, ne úplně dlouho, ale mají pěkně jako rozpracovanou, zatím teda neoznámenou hru, ale možná můžu prozradit, že to zase bude něco vhodného pro děti, že to nebude takový psycho. On říkal už aj v tom, já jsem s ním vlastně tehdy točil rozhovor asi týden předtím, než měl vyjít Happy Game a říkal, že už si jako zas odpočal od těch jako srandovních věcí, tak se k ním může vrátit s příštím projektem. Jo, tak. Ale u let to bude i tak, jako to nepochybně. Takže čtyři týmy pořád. Jo. Ale už je vás docela hodně, ne? Protože jestli si říkal, že ten Phonopolis má 10 lidí, teďka ten základní typ... Jo, já to nemám jako úplně spočítaný jako přesně a u některých lidí taky není to tak úplně jako jasně daný, ale je nás kolem 30. Celá Amanita, když by se to spočítal. Nejsou to jako zaměstnanci, jsou to lidi, kteří dělají na těch projektech, tak všelijak, ale dohromady to tak nějak bude. Přemýšlel jsi někdy nad tím, že bys měl studio, kde bude dělat 30 lidí? Protože vím, že ty jsi vždycky na začátku říkal, že chcete zůstat maličcí a tak. No, to je pravda. Ale tak ono to do jisté míry platí, že ty týmy jsou pořád jako takový manažovatelný bez managementu, jo, bych řekl. Což podle mýho názoru funguje tak
do těch 15 lidí, možná do 20, ale víc už asi úplně ne. To už potom tam chce nějaký jako producery a prostě manažery, který mají na starosti jenom tu práci s lidma, ale vlastně už sami nevyvíjí. A tak tomu se snažíme vyhnout a jenom je těch týmů víc. No. A to vzniklo prostě z toho důvodu, že byly ty možnosti jako podporovat ty týmy a tak byla škoda to, prostě se do toho nepustit, aby může vzniknout víc pěkných věcí. A ty týmy jsou v podstatě hodně samostatný. Jo. To není, že by je někdo úkoloval. Každý ten tým si přišel s tím vlastním projektem a sám si ho jako manažuje, takže pro mě jako ten můj tým je pořád ta malá jako firmička. Nebo ten, samozřejmě tohle celý je firma, ale mě osobně se týká jenom ten můj tým hlavně. Jako. No a takhle nějak jako třeba na závěr, co bys třeba řekl, že teďka jak nastupuje to AIčko a tak, takže třeba spousta jako studentů už zvažuje, jestli vůbec jít takovýmhle směrem, protože nevědou, jestli to jako má budoucnost. Tak v čem třeba ty vidíš budoucnost těch her? No, tak to jsou samozřejmě otázky za milion dolarů, že? Tady to kdyby člověk viděl, jako, jak se bude pohybovat, jak, kam se to všechno bude ubírat, já úplně nevím, ale velmi rád si to jako zkouším představit a baví mě to. Já třeba tomu AIčku jako věřím, že to něco, co se musíme, to je jako bez pochyb, že se to musíme naučit používat nějak. Já k tomu přistupuji tak, že to je nástroj, který v rukou talentovaných, šikovných lidí bude mocnej a že můžou vzniknout krásné, parádní věci a v rukou břídila vzniknou sice jako neuvěřitelně jako nabobtnalý, jako propracovaný věci, ale pořád to bude hnusný nebo špatný, jo? Nebo nekvalitní, nebo prostě nulový přínos. Takže já jako věřím tomu, že jako kreativita lidí bude pořád potřeba, jenom dostanou k dispozici neuvěřitelný nástroje nový. Tak jako prostě svýho času dostali grafici Photoshop, který umí mnoho věcí oproti štětci a barvičkám, tak teď dostanou ještě něco řádově jako většího. A samozřejmě se to týká nejenom grafiky, ale všeho, jo, animací, úplně všeho. Ale to je jenom taková jako hodně blízká budoucnost. Co to udělá jako v nějaké vzdálenější budoucnosti, já si vůbec netroufám odhadnout a jsem nepochybně to bude jako velký změny, jako revoluční úplně. Ale myslím si, že nám jako těm lidem od her, že jsme na dobrý místě, na dobré pozici. V podstatě my jsme zvyklí improvizovat, musíme improvizovat a musíme být kreativní a nějak si umět poradit. Indie týmy obzvlášť, jako tam, kde to nejsou takové fabriky, jako kde třeba úzce specializovaných lidí. Čím méně je člověk specializovaný, tím je to větší výhoda. Jo. A kreativní lidi si myslím, že si vždy poradí, že budou mít co dělat a musí se toho nebát a nějak to přijmout. To je jedna možnost. Druhá možnost samozřejmě je jít takovou úplně jako rukodělnou cestou a nevšímat si nějakého AIčka, technologií a tak. A dělat si to svoje nějak po svým, ale to bude těžký jako konkurovat. Jo, prostě to AIčko umožní dělat věci mnohem rychleji a ve větším měřítku a mnohem jako v jiné kvalitě. Takže si myslím, že není vyhnutí. Stejně tak, jako když přišly digitální fotografie, tak staří fotografové říkali, to je špatný, to není nic pro nás, ale prostě nejde to bez toho. Prostě. To svět se posouvá dopředu a je potřeba se s tím smířit. A tak zase zrovna u vás asi lidi ocení tu práci, co zatím asi je vidět. No, jakože... Jo, no tak... Hele, já si myslím, že takový rukodělný přístup, ať už to znamená cokoliv k tomu navrhování a výtvarnu a tak dál, je nezbytný, ale to neznamená, že si nemůžeme usnadnit práci. My děláme spoustu, kromě té kreativní činnosti, kde se člověku vaří hlava, když něco vymýšlí, nebo kde uplatňuje svůj, dejme tomu, výtvarný nebo hudební talent,
Tak kromě toho většinu času věnujeme jako tvrdé dřině, která je vlastně rutinní, jo, do jisté míry. A myslím si, že tam není vůbec žádný problém v tom, aby nám AIčko jako pomohlo tuhle rutinu jako zvládnout rychleji a bezbolestněji. Jo. A o to víc můžeme jako věnovat času té kreativitě a tomu tvoření skutečnému. Najednou neumím říct, jako jak konkrétně, ale myslím si, že to prostě nabídne úplně jiné možnosti a najednou takový jako hraní si, že prostě za 10 let hry budou vypadat asi úplně jako jinak, no, než dneska. Ale nebudu tady věštit křišťálové koule. Jasně. Tak jo, tak díky moc, že jsi udělal čas, že jsi popovídal o svojí kariéře, o Amanitě a budem se teda těšit na ty vaše budoucí hry, na Phonopolis a i ty neoznámé. Jo, díky za vaši iniciativu archivářskou, to je super a snad naše hry někoho budou bavit pořád, no. Jo, tak já... Nás to baví pořád, to je dělat, takže nekončíme.